Dámy a páni, blížime sa do finále. Prichádza pani Helena Vondráčková. Helena Vondráčková, 50 rokov na scéne. Hrúza. Ne, hrúza. Hrúza, to je úžasné. To je úžasné, 50 rokov tak populárna, toľko hitov, to je fantastické. Aký máš ty z toho pocit celého vlastne? Pocit mám dobrý, ale trošku si říkám, jak je to možný, že to tak uteklo. Uteklo to, čo? No, hrozný. Ja neviem, no a za tých 50 rokov to vlastne ani neexistuje otázka vlastne, že čo by som sa mal spýtať, že čo za tých 50 rokov bolo také najvýznamnejšie, alebo najhoršie, alebo... Ono toho bylo hodně, se událo, tak to bychom tady byli do zítra. Všecko sypalo, 50 CDček, spousta filmů, spousta muzikálů, takže světová pódia, světová turné, Japonsko, Kanada, Rusko, celá Evropa. Tak zase jsem se neválela, teda nezahálila jsem. To teda nie. No a aký bol posledný rok? Viem, že ty si vydala CDčko, taký best of, jedno. Ano, to je pravda, dokonce 2. Teď mi vyšlo vánoční CD, Kouzlo Vánoc, s takovýma nádhernýma vánočníma evergreenama, světovejma. Jsem vosková, pak jsem zlatá a stříbrná. Vosková jsem figurína v muzeu Le Musée Grévin v Celetné ulici v Praze. Múzeum voskových figurín? Celá z vosku. V akej si tam, ako ťa stvárnili, póze? Áno? Hned vedle Káji. No, kde inde? Kde inde? A jinak česká mincovna mě vyrazila na mincích, takže... To je ta bronzová, strieborná, zlatá? Stříbrná, zlatá a na jedné straně je moje civilní fotka a na druhé straně fotka z šíleně smutné princezny. Na mincích? No, na mincích. Úžasné. Tak já nevím, kam to půjde dál. No tak, dúfam, že stále ešte nás budeš teda obšťastňovať svojim umením, ktoré je úžasné naozaj za tých 50 rokov. A my sme si teda vymysleli, že na takú tvoju počesť, za tú 50-ročnú kariéru by sme si tu urobili taký mini-muzikál s tvojimi najväčšími hitmi. No to je výborný. Tak nebudú všetky samozrejme, lebo to by sme tu boli naozaj do rána. Mali by sme vymyslieť názov, ako by sa to mohlo volať? Dlouhá noc. Dlouhá noc. Presne tak. Dajme na to. Helena Vondráčková. Bol to jeden z tých silvestrov, plný lásky a spoločnej harmónie. Ona ho už nemôže zniesť a on, teda ja, stojí vo dverách so zbaleným kufrom. Tak ja teda idem. Nech sa ti páči. Vieš čo, bol som pekný debil, že som si ťa bral. Nie, to nie je pravda. Pekný si nikdy nebol. Ja odchádzam. No, nemusíš zamykať. Prespím u Nováka. No toho pekne pozdrav. A to je naozaj všetko? Snáď nechceš aj pusu. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, Novák leze po jabloni a je náhle svěží září den. A já smíchem umírám, kdo si mě kará pány, já nenabírám, nebo pátá právě teď odbyla, právě teď odbyla, právě teď odbyla nám pátá. Ďalej? Už je preč? Už od 5:00. Kde si tak dlho? Mám pocit, že tu na teba čakám roky. Veď to bol len jeden deň. No, ale jeden deň bez teba je ako storočie. Prepáč.
Čo? Oho. Áno? Naozaj? Dobre, v poriadku. Kto to bol? Moja žena. Vraj sa nemám ponáhľať domov, lebo je s tebou na nákupoch. Ach, ja. Drahý, vždy keď prídeš, som z toho v šoku. To víš, byl to šok. Já si vzpomínám, tvé oči, úsměv, tváři, hlas, tam, kam se podívám. Na zázrak dlouhé čekání, na tvoje kroky ke dveřím, každej už ví. Já tomu ještě nevěřím. Okamžite do skrine. Poď. Kde je skriňa? Tam. Kde? Tak ja neviem, tam, no čo si herec, tak nevieš si to predstaviť. Zales. No. Veď sa nedá otvoriť, ježišmar. Ďalej. Už je pryč? Už od 5:30. Ježíš, mě se po tobě tak stejskalo. Podívej, přinesem lahvinku. Wow. Už skoro 2 týdny jsme se nemilovali. Hovor za seba. Bože. A kde si ty, holúbok môj zlatý, neoperený, bol tak dlho? A teď je to 2 dny? Ale 2 dni bez teba sú ako storočie. No. A pamätáš minule, keď sme sa lúčili na stanici? To bolo nádherné. Už bude rok, co jsme z vlaku mával. A teď najednou krůček přede mnou. Trochu vázne hlas, to se někdy stává. Taky hned co říct, slova jen nic víc. A ty se ptáš, co já jsem zdráva, jak se mám. No žijem, jak se dá, znáš to přece sám. Do skrine. Kam? Do skrine. Do který skříně? No tam, nevidíš ju? Ne, tam je akorát Jožo Vajda dělá, že je ve skříni. Tak sa postav pekne k nemu. No. Ďalší. Ďalej. Už je preč? Už je preč? Už od 6:30, kde si bol tak dlho. A sú to len 3 dni. Ale 3 dni bez teba sú ako nekonečno. Ale Kučerova, moja hlavinka pekná, no. A kde si bol, čo si robil, čo sa stalo? Som sa rozišiel s Kristínkou. Sedím si s nohami na stole. A ona, že sa vyspala s mojím profesorom. S Indigom? Hej. Tá jedna nemravnica, teda. A že láska je tu s nami. Ale je. Myslíš na to, na čo je? Ja myslím vždy na to, na čo ty. Sladké mámení, které závratí,
Jasně, dojemné. Áno. Do skrine. Do skrine zase? Do skrine, holubok, do Ja na skrine. rozdiel od Weidweisera viem, kde tá skriňa už je. Tak. Ďalej. Ty? Ja. Takže vrátil si sa? A čo? Nemôžem? Ale áno, iste, veď nakoniec si môj muž, no. To si myslím. Takže si dám veci do skrine. Nie, do skrine nechoď. Ja ti, drahý, musím niečo povedať. Ať mám spánek bez snu. Mně včera jsem se zdál, i když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král. Řekl, lásko má, já stůň, svoji pýchu já jen hrál. Kvůli vám se vstávám trůnu, klenotu i katedrál. Milujem ťa. Však aj teba. No ale čo teraz? No teraz si dám konečne tie veci do skrine. A vy tu čo robíte? Dobrý večer. Dobrý večer. Keď vám poviem, že tu čakám na električku, tak vy určite neuveríte. Dajte brače na hubu. A vy? Já myslel, že to je výtah, nejezdí, takže čekám na tramvaj teď. A vy? Ja, vy ste nať, vy môžete. Zdena! Toto bude dlhá noc. Jsme se stát a něco ti říká srdko. Máš toho dost, aby si příliš dlouho sám. Mě taky se stýská a najednou zdá se máme proč. Znovu se znám, ale to fér, že právě mám. Bude dlouhá noc, na tom právě neráda. Bude dlouhá noc, nikdo z nás nejde spát teplý. Je to, co chci mít, ten návod máme právě teď. Bude dlouhá noc, ty a já na stokrát. Naše dlouhá noc, nikdo z nás nejde spát teplý. Je to, co chci mít. Dámy a páni, blíži sa polnoc a to znamená, že si odrátame čas. Tak ja poprosím pani Vondráčkovú a budeme rátať všetci spolu. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Já nerada. No, tak ja nerada. Dobre, no. Nič, no tak. Ešte raz, no. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No,
milí televízni diváci. Pripíte si doma, začnite oslavovať, ale pozor, my ešte nekončíme, my pokračujeme ďalej, takže si to nenechajte ujsť. Na zdravie. Na zdravie. Líbat se smíš, mé číslo znáš, tak proč nevoláš, dny pálí tmou a noci prázdné jsou. Nespím, jsem láskou šílená, slunce nečekám, jsem nezvaná a dál hledám člověka, co mi dá jen zázemí a bezpečí. Už nežebrám, nedoufám a nebrečím. Nespím, jsem láskou šílená, slunce nečekám, jsem nezvaná a dál hledám člověka, co mi dá jen bezpečí. Proud stáhne mě dál, jsem bez břehů, bez příběhů, kdy pálí tmou a noci prázdné jsou. Nespím, jsem láskou šílená, slunci nečekám, jsem nezvaná a dál hledám člověka, ta cesta je dlouhá a daleká. Nespím, jsem v oči zadaná, svět mi nevěří, že jedenkrát a dál bude odvěří. On mi dá bezpečí, bezpečí. Nespím, jsem láskou šílená, slunce nečekám, jsem nezvaná a dál hledám člověka, co mi dá bezpečí, bezpečí. Nespím, jsem v oči zadaná, svět mi nevěří, že jedenkrát a dál bude odvěří. On mi dá zázemí a bezpečí, ta cesta je dlouhá. Nespím, jsem v oči zadaná, svět mi nevěří, že jedenkrát a dál bude odvěří. On mi dá bezpečí, ta cesta je dlouhá, daleká. On mi dá bezpečí. Slábneš v kolenou, jen pro lásku ztracenou. Kráčíš poslední, si v myšlenkách stále sní. Co zbývá teď, víš sám, svět tajemný jak rám, svoji krásu rozdává těm, co doufaj, co to nevzdávaj. Máš sílu vstát, máš sílu žít, máš sílu zpívat a plnit přání, máš sílu hrát, máš sílu snít a jedna ztráta ti nezabrání zasmít rád. Pláčem nespravíš
to srdce svý bolaví. Skrýše v ústraní zas vyplaší smívání. Já dobře vím, co prožíváš, tvůj svět nekončí, když to zkoušíš dál. Co v sobě máš, rozdávej, v lásku doufej.